dovolil na děchovku. Dneska je všechno jinak. Dneska je to pohledný diskotéková hudba. Jsou to solovací soutěží. Ale teď už nám přicházejí ty největší, nejmohutnější mažoretky, takzvané baby bambulky. Jsou to ty nejmladší samozřejmě jich vedoucí Michála Majzová a Veronika Bartrutková. Já bych se jich stačil zeptat, která je úplně nejmladší, ale nezeptám, oni by nám dlouho mohli. Tak holky, připravte se, my vám ještě jednou zatleskáme pořádně, ještě víc, přijďte, dupejte, plácejte deštníkama, nebo aspoň ušima, když držíte deštníky. Tak, jdeme na to, hudbohrej. Ding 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 ding